Z 15 na 19 se rozšířil počet úseků, na kterých budou strážníci Rožnovské městské policie dohlížet na dodržování nejvyšší povolené rychlosti. Zejména se jedná o úseky, kde buď to platí nejvyšší dovolená rychlost 30 km/h, a nebo se tyto úseky nachází na sídlištích města Rožnova. Takže je tam zvýšený pohyb chodců, cyklistů. Při jejich výběru reagovali mimo jiné na podněty občanů. Když uvedu příklad ulice Julia Fučíka, kde se nachází domov seniorů, tam byla přímo stížnost občanů, že zde projíždějí rychlé motorové vozidla. Na sídlišti Záhumení můžete od tohoto měsíce potkat hlídku s radarem také na ulici Jiřího Volkra. Dalším měřeným úsekem je ulice Bezručova vedoucí kolem kina a ulice Kulturní, především pak část od kruhového objezdu po budovu finančního úřadu. Městská policie měří v Rožnově rychlost od roku 2005. Zatím absolutním rekordmanem, který v Rožnově překročil nejvyšší dovolenou rychlost v obci, byl řidič vozidla, který jel po ulici Nábřeží Dukelský hrodinu rychlostí 122 km/h. Měření představuje asi 3% celkové činnosti strážníků. Za letošní rok zachytili radary už 93 řidičů, kteří ve městě nejvyšší povolenou rychlost překročili.